práce pro nás nekončí. Za týden začínáme znovu. Co myslíte, že bylo rozhodující cíl celé série? Já bych řekl asi obrany. Myslím si, že naše obrana, naše defenzivní hra je, nebo byla v téhle sérii o level výš, než byla obrana Sparty. Myslím si, že u toho, jako co se týče ofenzivy a co se týče brankářů, tak tam to bylo asi vyrovnané, ale co se týče defenzivní hry a obraného pásma a pokrytí těch obraných situací, tak si myslím, že v tom jsme Spartu předčili a proto jsme postoupili dál. Tak kromě třetího zápasu se vám asi chytalo jako jak jste jim dovolil vlastně Spartě nominovaný gol? No, co i v tom třetím zápase chytalo dobře, oni tam dali dva goly z přesilovky, to se potom těžko dohání, ale tam vlastně až na ten jeden, potom ten čtvrtý gol, tak ale mě se chytalo dobře, celá série se mi chytala dobře, oni ta Sparta to tam pouštěla ze všech pozic, měli strašně moc střel na bránu každý zápas a mě to takhle vyhovuje, takže já jsem se cítil výborně a určitě si nemůžu stěžovat. Bylo cílem to ukončit v Praze, nechtěli jste to vrátit do... Ne. I když by se dalo by se o tom polemizovat, že asi by to bylo možná bylo hezčí ukončit před vlastníma divákama, ale nemáme asi nervy ani nechceme pokoušet, nechtěli jsme určitě pokoušet štěstí, chtěli jsme to ukončit už ten v tom třetím zápase, to se nám bohužel nepovedlo, i když jsme tam vlastně na konci zápasu ještě šahali po vyrovnání, ale jsme rádi, že se nám to povedlo tady a že o to další budeme mít pauzu před začátkem čtvrtfinále. Ve čtvrtfinále vás čeká Třinec, tak jak se těšíte na ocelářský? Těším a určitě bude to, myslím si, že to bude dobrý hokej. Fanoušci určitě přijdou, bude vyprodáno si myslím jak u nás, tak u nich a bude super atmosféra, takže myslím si, že to bude taková moravskoslezská oslava hokeje. Jak motivovali tě ty řeči Spartanů, který tvrdili, když do té chodějí, že jsi nervózní a nevypadalo to? Nevím. A myslím si, že samozřejmě nemám. Nepřísluší mi to hodnotit, ale nevím, asi to nevím, jako vyhlašovat do novin, že jdeme po golmanovi a budeme, tak přišlo mi to takové nehokejové, ale určitě jsem si z toho nedělal nějakou velkou hlavu, ať si každý jede podle svého a dělá, co mu vyhovuje, takže to, je to jejich věc, já jsem to jak neprožíval. Čím byl dneska hlavní rozdíl oproti včerejšku? Dali jsme více gólů než oni. Ne, já nevím v čem byl rozdíl. Já si myslím, že i včera jsme hráli dobře. Jenom jim se tam povedly včera ty přesilovky, což dneska naštěstí nevyužil. My jsme se tam líp pokryli, ale jinak co se týče hry, tak si myslím, že jsme byli lepší. Takže jsme byli lepší i dneska, i včera. Ale bohužel včera nás srazily jejich přesilovky a můj čtvrtý gól.